Zopakujeme si pravidlo pro jízdu kruhovou křižovatkou. Znamení dáváme pouze při výjezdu ven, když měníme směr jízdy, je druhá možnost. Pokud je kruhová křižovatka z více pruhy a měníme směr jízdy z levého do pravého či obráceně, tak dáme znamení právě pro změnu jízdních pruzích. Jinak pouze blinker při výjezdu ven, při výjezdu neblikáme. Směr jízdy daný ze značky jasně se jezdí doprava. Křižovatka okružní u ČKD má dva jízdní pruhy, ovšem zápal na řidiče, pokud nejedou až třetím, čtvrtým výjezdem zpátky, je zbytečné levý pruh používat při hustotě dopravy. Takže můžeme za jízdy změnit směr jízdy do levého pruhu, v tom pruhu jet zpátky a pak zase z toho levého se vrátit do pravého pruhu, vždy se znamením o změně směru jízdy, neohrozí vozidlo jedoucí v tom pravém pruhu a včas před výjezdem se vrátit zpátky.